jsou tam oba, Matoušem Kalubou. No, a ten gumový řemen, co ti tam běží, třeba to jak to uděláš asi? No prdele. Normálně, provázek třeba. Jo, no, provázek, to ti řekl, pralesní muže, no, do prdele. Provázek, ale je to jedno, to je nepodstatný. Důležitý je podstata, ta pravda. Lidská podstata, je to příroda. Příroda je lidská podstata, je to přírodní. Takže mě neser to, co se... Dobře, ale máš rok 3480. Já neřeknu, kdyby byl rok 1530, kdy Karel IV. Teprve vynaleznul kámen. Jo, koš, takhle na pejska, jo. No, tak co si máš, aby si zavřel hubu. Železný, ale tohleto je plast. Ty jsi koupil plast. Ve jménu přírody, jo. To je plast. A druhá věc, počkej. Počkej, to dáme žofínka. Že zkus to, abych se padla měla dostávat. Jak to, ty vole. Marcel, pojď sem, máme pro Sofínku. Marcelo, chceš? Marcel, pojď sem. Sofínka tady má košíček, ale ona nemá tak velký kumák. Já mám dost. Marcel, Sofínku zavolej, máme tu pro Sofínku. Prdele, no. A Sofínka nemá co žrát s Marlíkem. Co budou tyko žrát, kurva? Tohle. Jo, Marcel, máš tady pro Sofínku, pojď sem, ženská. To máš, se nažer? Ale já to žrát nebudu. Já měl 4 ty granule, dneska jsem to okoštoval, abych naučil Marlíka žrát. Marcel, pojď sem. Pojď sem. Pojď, aby si nebyla to. Ne, ona tam jde. Pojď sem. To je moje maminka, koupil jsem jí krásný řetízek. Pojď sem vedle Tomáše. No, takhle, aby to je na kameře. Vem si to pro Sofinku. To je pro tebe. Ne, já nemám tak velký palici. Aby si neotvíral hubu. Jo, ale koupil si přírodní, ne přírodní věci. Koupil si železo a koupil si plast. To určitě máš taky pro svou soupeře. Ano, já mám pro své soupeře humánní dárky. Ano. Inteligentní člověk by takovou píčovinu v životě neudělal. Hele, takže tohle to je pstal od Draga, kterýho bych rád pozdravil, milého pana Draga. Ty jsi hrozný prase, ty vole. Ty jsi fakt jako pes, ty vole. Co nedělej to, nebo já nevím. Ty vole, ty jsi vody hlavně, či neser mě, nebo tě plácnu, ty prcku zasraný. Už jsi moc vyskal. Ale tak mi nemá... Můj syn to by se dostal do vršky, ty hajzle. No, čumíš jak čurák. To je zajímavý, já tohle, kdybych si dovolil jako dítě, tak mi to Marcela tu držku razí. Sprátku jeden. No a... A nedržkuj. I už drž hubu. Jo. A co se říká toho, bylo vlastně, že jsem si vylil pivo, když jsem koukal na film. Co děláš, ty debile? Jsi fakt magor, vole. Ne, mě baví házet, hovno, mě baví házet, ty děláš věci, co tě baví. Tak to házej někam jinam, vole, ne, vole, předem. No a jak neruším, no tě ruším tím? Ano, rušíš. Hodně tě ruším. Ano, rušíš. Tak dobře. A co se týká toho, tak si ať servis, protože jsem si vylil to pivo a oni tě sundám nejvíc. A ty dostaneš pořádně. Ty čurák. Maxi, vsadím si na sebe, Maxi. Ty to srače mrňavýho, on si vyskakuje, jak je malej. Ty taky už tak to ušetřit. Seknu přes. Dobrý? Dobrý. Aha, má palici od krve, Maxi. Já tady ujedu, to jezdí, ono to klouže. Počkej, ukaž mi. No tak mám větší než to. Máš ty ručičky jenom jako takový. Já mám si myslím větší. Dobrý, už to je Ty nemáš... Ukažte je prostě do kamery oba dva. Jdem do kamery, ukažte oba dva. Jak by sedla? Docela dobře by sedla. Dobře by sedla, dobře by sedla. Tak, Lukáši, jsi pořádku? Jo, je docela vyrovnaný. Tohle, co bylo, to ti vrátím v kleci a ještě 3krát hůř, aby jsi věděl, protože tady se nebudu chovat jak mrtka a nebudu házet nějaký sklenice do hlavy, když víš, že jsme na blízko 5 cm, prosím tě, to je první věc, druhá věc, ti to vrátím v kleci. OK, počítám s tím. To není reakce, to je jenom degeštví. Matouši, tak jo, tak ty říkáš teda, že tvá bych motorikou, celkově tou stavbou těla. Jo, taky. Já jsi si jistý, počkej. Jsi si jistý, že je to vyrovnaný? Matouši, ty běž rovnou do Bohnic. Vidíš? Já už tam byl, on tam byl taky. To chová se jako kreten. Já se nechovám jako kreten, ty jsi tam byl mnohem víckrát určitě jednak a navíc já jsem proti Bohnicím. Mě tam zavírají nedobrovolně. Mě taky. No, ale... Že jsem byl ve stavu snížené příčetnosti až nepříčetnosti. Ale... A pak, když jsem byl ve stavu snížené příčetnosti, ale oni jsou sami magoři a mám na to důkaz. Jo, jaký? Oni mě zavřeli do Bohnic. To je paragraf 26 trestního zákoníku snížená příčetnost. Ale mohl jsem mít vycházky a chodit do army shopu. Já mohl taky.
Tak vidíš, a jsou magoři oni, protože jsem mohl udělat to, co jsem říkal. Takže jsou magoři oni, no. No, protože tam je kurva, ona má mudr na to, aby ti napsala tabletku. Jo, oni na tohle potřebují mudr. Celýho bolševika stačila maturita na to, aby si napsal tabletku. Tabletka je k hovnu. 200 let, abych chodil do školy, abych mohl takhle kuchat lidi, vyndávat jim slepáky, na tohle musíš mít mudr. Celýho bolševika stačila maturita, je úplně tamhle ve škole, tak ty školy na tom. A na co? Z jakého důvodu ten papír jako rozhoduje o tom, že jsi jako lepší člověk? Samozřejmě buďme rádi, že bolševiky. Všechno umělý musí být Já bych to zakázaný. hned vrátil. Zkáza lidstva, je to pandořina skřínka, plasty, umělý, Ty všechno. jsi zmiňoval A Matuš, doktoři musí rozkuřovat. Je ten zápas hodně vyrovnaný. Já počkej, Kalubu nemají rádi, to je všechno. Protože- Jo, proč nemají rádi, to mě zajímá. Na tebe je kurz 2,23, pardon, 2,37 a na tebe, Vladimíre, 1,45. Tu hovnu na balkoně, že pokládáš. Ano, jim to vadilo, ale ty jsi taky přijel, já se kým super ropuchem než toaletní to si nic papírem. nedělej. Víš, co stojí ten toaletní papír, To je dementejtovat jenom kvůli tomu, že někdo se já si dojdu na záchod, jak je to tom- neekonomický. Vyseru se, teďkon to spláchneš, víš, co to je peněz ta voda. Teď si utřeš prdel, teďkon ten domestos, ty čistící prostředky, všechno, když to sečteš. 4členná rodina za rok utratí nejméně 80 až 95 tisíc, jsem spočítal, to je zhruba takovéhle rozměří ročně, jenom za to, aby si došli na záchod a umyli si ruce, to je takový luxus. Já chodím srát na balkon a víš, kolik ušetřím peněz. A já tě v tom podporuju. Čím víc hoven, tím víc toho uvědomění, že tělo je přírodní a tak. Tam nakladou a je to. Musíš si... A to už když Kdyby jsi si byl můj syn, šokl. tak tě zaříznu, tvoje mrtvý tělo hodím na balkon a mouchy by tě posrali a nakladli by do tebe vajíčka. Pokud by to Slepice by tě mělo vyklofali a byl by to. prospěch pro návrat lidí k přírodě, klidně bych se obětoval. Hele, já si myslím, že sperma je zdravý a jako nikdy jsem ho nějak nechutnal, možná kecám, teď Vy 20 hodíte ale. A mně se nelíbí, já bych s ním nespal, ani s tebou. Já jsem taky nespal, já nejsem gay. Já nejsem gay, co si myslíš, kurva, já nejsem gay. Já šukám kurvy. Jo, kolik jsi měl za ten život? 5 kurev jsem ošukal. To je to Z toho jedna byla bývalá kurva, Za život těch chlapů měl ale pak se stala zase 90 kurvou, ale jsem to je měl jedno. v prdelce jsem měl 90 Ruku doba toho mi strkali fistingy, všechno jsem dělal tady ty praktiky BDSM a tohle. Klidně, Vladimíre, zkus zarepovat nějakou 2-3 verše, jestli třeba to Lukáše nepřesvědčí. No, fakt no. Tak jo, takže doktoři musí rozkuřovat. Doktoři musí hulit péra povinně, ale podobným zmrdům, nikoliv to moje. Kurvy jsou ty prodejný svině, tvářící se nejvíc nevinně. Tělo je přírodní, proto není správné umělé strašky užívat. Každý doktor musí sperma vysávat, změnit obor na prostituci a v něm začít podnikat. Odebrat jim práva a ovcím ty kurvy prodávat. Čůráky ty svině musí vysávat. A ovece zarvy, kurvy fašistický kouří péra musíte, máte to povinný, protože jste neprošli lekcí, že tělo je přírodní, neprošli se k hlubšímu významu pochopení, proto lidi neřešíte správně, nemáte uvědomění, nemáte vědění, jste psychopati bez sociálního cítění. Vladimíre, výborně, Můžeš, děkujeme. kurva. Eufokra, nakupuj. Můžeš přestat prskat jako největší prase? Sorry. Lukáši, Bylo to zapotřebí. drsné pro tebe? To bylo Někdo volal. křest pravdy. Jo? Nebylo Co to říkáš? vůbec. Ne? Já Vole, lepící pásku, abys si přestal prskat, vole. To by nefungovalo. To by fungovalo, To by nebylo, protože až já potom po tobě skočím. nebylo by to tak potom objektivně bych si- provozní. Ale ty si neuvědomíš jednu věc. Nebylo by to objektivně provozní. Mám 100 chutí tady skočit na tebe, vole, a rozbížit. Omluvil. Lídek. Sorry, já se tě nechtěl poplivat. Ber to pozitivně. Byl jsi použit. Jo, ale prostě... Byl jsi použit pro křest pravdy. Tečka. Na váš zápas, kluci, také kurz je Co o něco vyrovnanější. Maxi, ty jsi favorit s kurzem 1,6. Tak proč nemáš pivo a máš vodu, vole? Lukáši, co ty? Protože Co tady říkáš, byla ty, že na tebe je o posazená. něco vyšší kurz než... Jako Sedí tady. Přímo nezajímá. Skoč. Dobře. Kouře to, veď, už si rozbil hubu na tím granulích. Naber to do pytle, dáme to Sofince doma. Vladimíre, když jsi viděl, nebo pokud jsi viděl, Tam tam udělal nějaký boom, já jsem udělal to samý a bylo to zlé. Počkej, Takže já počkej. jsem udělal něco, bylo to špatně, ale on mě to Na dělal. to, že jsi tam byl už tolikrát, No ne, tak já tak si můžu pleteš, takhle. Takhle přímo můžu. pleteš Tam bude, no Pleteš si, bombu ty na ten Hoši, čumák, hoši. plácnu Už si přes ten nechte- rypák do nechte si prdele, plete. no. pleteš si hodně klec a soud. To jsou dvě To je odlišné jedno. věci. Ježiš, tak Právní si záleží velmi ready, protože já jsem ve Dobře, tak já Greku si, jsem taky si striktní zvědám. a dostaneš Tak to si vidí zmrde. jako ty, tak já si vemu kudlu a podříznu tě v té kleci. Tam můžu.
To by bylo zlé, viď? Takže ty se chceš dostat do právních problémů. Velmi zajímavé, tak jen do toho. Říkáš, že můžu nepřemýšlet, tak nemusím přemýšlet. Ty říkáš, že tam není čas. Tak já nemusím vlastně ani přemýšlet v té kleci. Takže tu o právech zápasu, pravidla. V oktagonu, tyjo. O právech? Jsou tady práva. Ty jsi mi taky vyhrožoval. Ty jsi mi taky vyhrožoval, frajere. Tady jsi vyhrožoval. První zpráva, když jsme se seznámili, ještě ten den, když jsem podepisoval smlouvu, tak si mi vypisoval, frajere. Jak mě sekneš, byl jsi hustý. Jo, tak mi to půl. Vyhrožoval. Já jsem neříkal, jak tě seknu, nikdy ne. Tak to o duších. Moje máma byla u toho. Já jsem se ptal, že ze mě poletěj duše, že budu mrtvej, že nebudu nic potřebovat. Ale já jsem se ptal Jiry, jestli teda, já jsem se to ptal, jestli můžu použít sílu, jakou chci, prej můžu. No tak jaká Marcelo, pojď sem. Marcela byla u toho sportu, ty co to tam ty analytici pitomí. Víš, kolik ptáků z tebe mluví právě teď? Co mluvíš ty? Máš na sráno v palici, tak nahoj. Máš ty, když se koukni, ty vole. Hlavy, podívej se tam. Svým vnitřním zrakem. No, uvidíš a víš, co tam uvidíš. Tyhle už mě unavuješ. Hovna, ale hodně holubých hovna. Ty kdybys tu palici měl skleněnou, jo, tak by bylo krásně vidět, tak se ti ty sračky přelivají ze strany na stranu. No. Co to je? Tak, vidíš se? Nevidím, to jsou nějaký tvoji šamaní. Ale nevím, no taky to přijde do, nevím, to je pěkný čurák, ale nebo kdyby to bylo, musel by to i válec oválnej. Jo. No to není oválný. Tělo je přírodní. Co to je, Vladimír? Tělo je přírodní, to je totem, můj totem. A tuhle to, všechno ti to vysvětluje, že tuhle je můj totem. Tělo je přírodní, tělo je přírodní. Tam si nechal té skoutky, ty. Tělo je přírodní, tělo je přírodní. Neznáš vodu, tělo je přírodní. Nevíš, jak se zabývá. Tělo je přírodní. A co je tělo je přírodní? Řeka, jezero. Příroda. A ty musíš pochopit, co jsi mi řekl posledně. Alprazolam, co jsi dělal za reklamy? Ty zmrde, tělo je přírodní. Žádný alprazolam, ty hovno jedno. Ty žereš Xanax, já ne? Ty se vysereš na balkóně, no to je tam to hovno zapomeneš. No to nevadí. Proto máš to hovno ty zapomeneš zapnout vodu. Protože tam máš nasráno. Protože já sereš na balkóně. Já seru na balkóně. Tak to sereš na balkóně. Ekonomickým záležitostem na rozdíl od tebe. Já seru na balkóně kvůli ekonomickým záležitostem na rozdíl. Ty hovna. Matoši. Já těcha ten čumák. Ne, Matuš, to už se uklidíme. Klídek! Zapravdu se každý zlobí. Neboj, dej se Matuš. Dobrý, to je přírodní. Pojďme se posunout v debatě dál. Hudby a zjistil jsem, že příští rok na první místo u zpěvaček tak bude Farná pořád stejně. Jo? A já budu s Slavíkem až od... Zdravím Macháčka. Tekur! Ale ještě bych chtěl zároveň pozdravit Eufokra, tělo je přírodní, kupujte kurva! Ale když jsi včera spal, vole, s Eufokra! Ticho, krá! Ty jsi spal, krá! Nebo to! Hovno! Hovno, kleslo ty buzerante! Nenadávej si. Tak, panové, mám pro každého z vás ještě jednu otázku, než down dáme mezi Maxem a Prcalíkem a potom přijdou na řadu kluci další dva. Tak jo, panové, pojďte, váš další stare down. Tady vidím Lukáši, že už si ready, kdybyste něco dělo. Díky borci, díky moc. A druhý dnešní stare down, můžete kluci na bok, zpátky. Vladimírem Šamanským. Vladimíre, pojď. Chobotnice. Ne. Fakáča. Dobrý, panové, tak jo, tak to byl váš druhý stare down. Přátelé, děkuju vám za sledování dnešního dílu pořadu Before the Clash, těším se na vás u toho dalšího. Připomínám, že lístky jsou stále v prodeji, na ticketportal.cz zbývá necelých zhruba 300 lístků, takže tam nabíhejte, kupujte a se vidíme všichni v Pardubicích. Mějte se hezký večer, ahoj. Jak člověk...